Dávné bytosti tohoto světa byly možná mnohem vyspělejší, než si myslíme. Obrázek, který vidíte, je fonetickým překladem sanskrtské básně. Byl otištěn na začátku osmdesátých let. Před mnoha lety badatelé objevili, že každá z těchto sanskrtských hlásek koresponduje s numerickou hodnotou. Trvalo jim dlouho, než si toho povšimli. Obrázek, který vidíte, ukazuje všechny hlásky, které sanskrt obsahuje. Každá hláska má numerickou hodnotu od 0 do devítky a některé slabiky mají dvě numerické hodnoty, například K, prvotní zvuk překládaný jako duch, který podle mého názoru koresponduje jak s nulou, tak i s jedničkou podle toho, jak se používá. Když badatelé vzali různé hodnoty hlásek a aplikovali je na tuto konkrétní báseň, vyvstal matematický vzorec neobyčejného významu. 0,3141592653589 s pokračováním až do 32 číslic. To je přesné číslo p dělené deseti s obsahem 32 číslic. Nikdo dosud nepřišel na to, jak vypočítat pí jen za desetinou čárkou. A proto pí začíná s celou číslicí. Když však posuneme v tomto sledu čísel desetinou čárku o jedno místo doprava, dostaneme číslo 3, 1415 a tak dále, což je průměr kruhu dělený jeho obvodem. Možná věděli o průměru kruhu děleného jeho obvodem, ale z pohledu naší kultury, jak chápe naše předky, je nepředstavitelné, že by to mohli spočítat s takovou přesností. To je však nepopiratelný důkaz. V sanskrtu existuje mnoho takových básní a mnoho dalších písemností. Nevím, jak daleko pokračuje práce na rozluštění ostatních, ale myslím si, že až bude tato práce dokončena, přinese velmi pozoruhodné výsledky. Jak to dokázali? Kdo vlastně byli tito lidé? Je možné, že to, jak je chápeme, neodpovídá skutečnosti? Byli možná vyspělejší, než si myslíme. Tato báseň to konec konců naznačuje. Jak je Sfinga stará? Toto je také možná jeden z nejdůležitějších objevů na této planetě vůbec. Odehrává se to právě teď, v tomto okamžiku. Nicméně to začalo před čtyřiceti lety R. A. Švalerem Delubic, známým egyptským archeologem, autodidaktikem, který napsal mnoho knih. On a jeho dcera Lucy Delubic prokázali hluboké pochopení posvátné geometrie a egyptské kultury. Když Švaler Delubic pozoroval Sfingu, začal se zvláště zabývat velkou opotřebovaností jejího povrchu. Směrem k zadní části je na Sfinze opotřebení hluboké až dvanáct stop a tento typ opotřebovanosti se zcela liší od typů na jiných egyptských stavbách. Opotřebení na jiných stavbách, o nichž předpokládáme, že byly postaveny ve stejnou dobu, bylo způsobeno pískem a větrem, což odpovídá jejich stáří čtyři tisíce let, jak se věří ale opotřebení na Sfinze vypadá, jako by bylo způsobeno vodou. Sfinga, Velká pyramida a další související stavby byly podle převažujících názorů postaveny před 4,5 tisíci lety za čtvrté dynastie Cheopsem. Když byl tento rozpor předložen egyptským archeologům, odmítli to vůbec poslouchat. Věci se pohnuly až za 40 let. Další lidé si toho povšimli, ale egyptiané nechtěli připustit to, co bylo zřejmé. Pak se o to začal zajímat člověk jménem John Anthony West. Napsal mnoho knih o Egyptě, včetně Hada na nebesích a pěkného egyptského průvodce. Když slyšel o sporu se Sfingou, odjel se na ní sám podívat. Viděl, že opotřebení bylo neuvěřitelné a nadměrné, a vypadalo to, že ho způsobila voda. Stejně jako Švaler de Lubic i Vest zjistil, že nemůže počítat s tím, že by archeologové poslouchali jeho názory na Sfingu. Věřím, že pro odmítání existuje důvod. Pochopte prosím, že zde nechci zdiskreditovat žádné velké náboženství. Jsem pouze reportér. Na světě je okolo pět tisíc archeologů zabývajících se Egyptem a všichni se shodují ve většině věcí. Tato jednotnost se stala tradicí. Některé názory trochu změnily, ale ne příliš. A ani ne tak rychle. A většina z nich se shoduje na stáří pyramid. Všichni tito archeologové jsou až na několik výjimek muslimové a mají svoji svatou knihu Korán. Korán ve svém tradičním výkladu říká, že stvoření proběhlo před šesti tisíci lety. Takže pokud muslim řekne, že jsou tyto budovy staré osm tisíc let, bude v rozporu se svojí svatou knihou. Nemohou to udělat, jednoduše nemohou, a tak o tom ani nehovoří a nediskutují. Pokud řeknete, že něco je starší než šest tisíc let, nebudou souhlasit. Udělají všechno, aby ochránili svoji víru a zajistí, aby se nikdo nedozvěděl o předmětech vyrobených člověkem, které mohou být starší než šest tisíc let. Například uzavřeli pyramidy z první dynastie, které jsou starší než ty v Sakáře, a okolo nich postavili vojenské zděné opevnění, aby se tam nikdo nedostal. Proč? Protože jsou starší nebo se téměř blíží šesti tisícům letům stáří. A tak John Anthony West vykročil ze světa egyptské archeologie a vydal se za americkým geologem jménem Robert Schoch. Ten provedl počítačovou analýzu a dospěl k úplně jinému vědeckému názoru. A ejhle, Sfinga měla beze všech pochybností známky o potřebení vodou a v poušti je minimálně sedm tisíc let, což je více než stáří šest tisíc let. Vrcholem je to, co spočítali počítače. Aby bylo způsobeno takové opotřebení, musel by na Sfingu padat minimálně tisíc let trvalý přívalový déšť 24 hodin denně non-stop. Znamená to tedy, že Sfinga je minimálně 8 tisíc let stará. A protože není pravděpodobné, že Lilo jako skonve non-stop tisíc let, vyčíslili, že je alespoň 10 tisíc až 15 tisíc let stará, možná i starší. Když se tento důkaz dostal do světa, bylo to po velmi, velmi dlouhé době jedno z nejpůsobivějších odhalení na země kouli. To má na to, jak svět chápe sám sebe, možná větší dopad než jiné objevy. Tento důkaz se do škol a do obecného povědomí ještě nedostal, Ačkoliv proběhl celou planetou, byl zkoumán, prověřován, promýšlen a prodiskutován a nakonec většina vědců souhlasila s tím, že o tom není pochyb. Věk Sfingy je tedy nyní odhadován alespoň na deset tisíc let, možná až na 15 tisíc let a možná ještě na mnohem více let a nyní se již mění celkový pohled lidí na archeologii. Vidíte, že vše, co si v současnosti myslíme, že víme, je odsouzeno. Nejstarší civilizovaní lidé na světě byli údajně sumeřané a ti žili kolem roku 3800 před Kristem. Konvenční znalosti říkají, že v dřívějších dobách tu byli jen vlasatí barbaři, na celé planetě nebylo po žádné civilizaci údajně ani památky. Ale teď tu máme něco, co stvořil člověk, co je projevem civilizace a co je 10 tisíc až 15 tisíc let staré. Tím se všechno mění. Když bylo v minulosti objeveno něco nového, jako například toto, mělo to velký vliv na pohled na svět a trvalo stovky let, než se nové poznatky dostaly k lidem a průměrný člověk řekl, ano, to je pravda. Ale tentokrát se to děje mnohem rychleji díky televizi, počítačům, internetu a způsobu současného myšlení. Nyní se vědecké kruhy poprvé a doopravdy dívají na Platónova slova v novém světle, když mluví o jiné kultuře, jiném kontinentu se zahalenou minulostí, zvaném Atlantida. Sfinga je největší socha na této planetě nebyla vytvořena vlasatými barbary, nýbrž velmi kultivovanou kulturou. A nebyla vytvořena nikým, koho nyní zde na zemi známe. Z vědeckého úhlu pohledu je to první akceptovatelný spolehlivý důkaz o skutečném věku civilizace. Neexistuje mnoho dalších důkazů, protože je lidé zametají pod stůl. Informace o Sfinze způsobila trhlinu v našem pohledu na svět. Stalo se to v roce 1990 a trhlina se rozšiřuje. Nyní jsme akceptovali důkaz, že zde na Zemi zcela jistě musel být někdo, kdo byl vysoce civilizovaný a žil před více než deseti tisíci lety. Můžete pozorovat, jak se zcela mění náš pohled na to, kdo si myslíme, že jsme.